Takže tady druhá část, máme strojek značky Brown série 1 verze 130 rozmontován do téhle té podoby a chceme se v podstatě dostat dál, protože furt se chceme dostat tadyhle do toho. A teď jsme došli k názoru, že zřejmě, aby jsme vytahli tuhle tu centrální část tohodle, která spíš se teda logicky asi potáhne na druhou stranu, tak vlastně budeme stejně muset napřed odendat tohle, nebo ještě teďka tu vidím a napadají mě dvě věci, že by se mělo jít sundat tohle, to, což tu bude zřejmě nacvaknuto, a tohle to nějak. A to se pak jakoby zatlačí dovnitř a vytáhne se to. Pak tu ještě vidím tenhle ten bodec, který, i když teď, když se dívám, tak ten není přímo nad žádnou částí. Já na něj zkusím rovnou zatlačit tady tím šroubkem. No, takže tadyhle to bude asi chtít použít trochu brutality. Ještě mám ostřejší teda nástroj. A sice takovýhle nůž. No. Kde to chytit? A možná, že to nejde odendat, že je to tam tak natavený a jenom se zastrčí tohleto. No. Těžko říct, ale i tak by to mohlo být nějak nasazený jenom. Je takhle nic nevidím. Možná my jsme mohli. Koukat tadyhle. Nějaký inženýr vymyslí design. Pak se zřejmě vymýšlí, jak se to složí chytře dohromady, no tak jako jde to, ale obávám se, že se mi to zlomí. Jako, těžko říct, jak je to tam nasazený. Prostě a jednoduše, vymyslí se design, pak se vymýšlí, jak se to chytře složí, většinou různě na cvakově. Aby to nešlo jednoduše rozložit, což je fajn. Ale zřejmě se to dělá i tak proto, aby když už vám doslouží, tak jste si koupili novej. Takže bych tam snad i zarval šroubovák. A že by, tak buď jsem to vylomil nějaký packy tomu, nebo jsem docílil toho, co jsem chtěl. A sice... Tak jako vidím tady, byla nacvakávací packa, tady, čili logicky je tadyhle ještě. A proč se jí nechce ven, holce? Zkusíme takhle obráceně na ní působit. Jo. Teď by se jí mělo chtít ven. Ano. Tady je to teda pěkně zadělaný, ale to je pochopitelný, když to bylo užívaný. Já to takhle trošku očistím. Teď se zdá, že tyhle ty plastový chňapky jsou spojený, i když ne, pardon. Tadyhle. No, co když
Ne, tady s tím hýbat nejde. Tady je nějaký. Zase použiju něco ostřejšího. Přece jenom, já nevím, tohle je přece jenom asi spojený, tyhle dvě modré věci. Tak když bych to chtěl tady nějak se toho zbavit. Tak se toho nezbavím, no a co mě teda brání? Teď jsem zase ztracen. Netuším jak. Aha, tak to nebylo tak těžký. Prostě jsem tadyhle působil na to od sebe a vytáhlo se mi tohleto. Jo. No, čili tady je taková, tak to možná jde jen trošku brutálnějším tažením. Tady se zdá, že to bylo přilepený. Aha, vůbec se zdá, že tohleto bylo přilepený k tomuhle, že jsou takový oslizlý rádoby. No, možná. Jo, možná ne. Oslizlý věci. Uvidíme, čili tohle jsme vyndali. Tak, teďka bychom mohli vyndat tohle. A tohle je přichycený furt k tomuhle, já to cítím. A zkusím to vytáhnout, jo. Takže tohle je nasazené tady na tom, to vidět, tadyhle na tom bodci z toho motorku, je to vražené do tohohle z toho. A tadyhle ten zadní bodec, co teďka kouká dolů, je vlastně vražen do tohohletoho střihače. No a to se mi podařilo vysmíknout, protože prostě se mi to podařilo vysmíknout. Ale nepodařilo se mi, stále mi tu drží ten jezdec. No dobrá, tak co dál? Půjde s tím lehnout už? Nepůjde. Já bych řekl, že... Co dál? Aha, tady je takový nějaký to pérko, který jsem viděl v těch jiných seriích. Který ale bylo někde jinde. Pojď ven. Nebo to je tu jenom něco vypadlýho? Jo, tadyhle, vidíte to? Je tadyhle takový... Taková gumička. Která nevím, kde byla. Byla tady vypadlá. Je možná, že byla jako těsnění tady na tom kovovém prvku. Což by odpovídalo, no, že by tady nějak takhle byla. Těžko říct. Zkusíme při smontování to vyřešit. No. Tak a co dál teda, no? Tak
Tady je to v nějakých packách z jedné strany, když do toho takhle píchám. Tady z druhé strany je... To taky není napevno. Tak možná by mohlo jít už... Ale nejde. Něco tomu furt brání. Já jsem říkal, že zkusím zapůsobit, až to budu jistý tady na to, což je možná chvíle vhodná. Aha. Tak to... To s tím nemá souvislost. Vůbec. Tady v tom případě to je nějaká ploška. No tady je určitě bodec, který jde směrem do toho modrýho, který může teda klást odpor při vytažení. A pak na druhou stranu. Už by to nemělo být spojený. Tadyhle vidím, že je gumička, která... Vlastně, kterou bych mohl teoreticky nějak vytáhnout. Vidím tam vnitřnosti. Tohodle z toho. No podle mě musím odendat tohle z toho prostě. A tady musí prasknout asi ty. Ty krávo, teď na mě něco vystříklo. Ale podařilo se mi vycvaknout tohle, takže to opravdu bylo jen nějak nacvaknuté. Tady bych potřeboval ještě cvaknout. Kurva. No, tak tohle jsem jakoby odcvakl. Ale nedaří se mi to odcvaknout komplet. Zkusím teda tadyhle z té strany na to zapůsobit. Nějakým tlakem. Tadyhle se vylomily nějaký ty packy, to už bylo v jednom z těch předchozích videí, že to se jakoby vylomí a může se buď fungovat bez toho, nebo s tím, nebo se musí znova jakoby přitavit. No. Tak já nevím. To není kam. No tady je nějaká ploška, ale to jako nevypadá, že bych byl schopný přes ní se někam dostat.
Tohle podle mě to bude nasazený, jen to modrý. A mělo by to jít vyndat prostě násilně. Zdá se, že i přilepený, protože se tomu vůbec nechce. Zatímco tadyhle u toho malého se mi nějak daří to jako vyrvávat. A nebo bych mohl, když to nejde ven, tlačit to dovnitř. Tenhle je ten modrý blázinec. Směrem zatím. Což se zdá, že je úspěšnější postup. Tak teď jsem zase v prostě pastí. Nevěda, co dál, ty to na něčem prostě visí a nechce se to hnout. Já mám takový pocit, že se mi to podařilo a že tady šlo o to, že vlastně tam rvali ty karty takhle a tady já jsem měl narvat bodce takhle a něco tam přizdvihnout, aby se mi to podařilo odendat. Takže už jsem tady, kde jsem chtěl být. Ten zbytek ani nebudu montovat, protože mi jde o tohleto. Tadyhle. Takhle to funguje. Tadyhle. Tak proč? Proč to nefunguje, když je to v tom takhle zandáno? Já bych to mohl zase zacvaknout. Tady si to vyfotit. Čili je možný, že tady to bylo z toho vyjetý. No. Já bych se měl naučit teda tohle zandavat sem. Což je
přesně nechápu, jak tohle jako funguje. Jestli se jako hýbe nějak tohle. Jako tohle jde sem, to je mi jasný. A nějak to taky funguje na pohyb. Teďka to nemůžu vyndat. Teďka to můžu vyndat. Aha, čili tohle je furt ve stejné pozici, akorát vlastně mi to jezdí tady pod tím. To je jasný. Tyhle ty packy mě působí nějaký protitlak. Jsou to tyhle ty drážky. Pravděpodobně. Jo, to je taky jasný. A potom vlastně tyhle ty packy, tyhle ta packa odpovídá tomuhle a jezdí v téhle drážce. Čili já to musím do toho nasadit. Třeba tohle se pokusit vyrovnat. Já to vlastně do toho můžu nasadit jen v určitým, řekněme, místě. A abych to příště byl schopnej vyndat, tak já vlastně musím tadyhle tímhle směrem zarazit dvě karty nebo šroubováky, stlačit je takhle k sobě, abych vlastně tohleto mohl uvolnit. A já bych mohl rovnou zkusit spíš. No, teď se mi to ale podařilo jet lehce. Proč to? Jo, nepodařilo se mi to lehce. Podařilo se mi to lehce. Čili já skutečně bych tadyhle nějak příště tady v těch místech musel působit vlastně spíš takhle, přizdvihnout i tuhle tu část a tam působit na ty packy a zřejmě jenom větý to jde vyndat.